Dobrý den, já se jmenuji Ondřej Pilný. Vítám vás u videa, které jsme natočili s kabinetem irských studií ku příležitosti svátku svatého Patrika. Pevně doufáme, že příští rok se zase sejdeme naživo, jako vždycky, ale letos nezbylo, než se uchýlit k internetu. Nejprve vystoupí náš milý a vzácný host, pan profesor Lillis O'Leary z National University of Ireland Galway, který je etnomuzikolog, zabývá se literaturou psanou v irštině a taky je výtečný a velmi ceněný zpěvák stylu Sean Noss, jak sami uslyšíte. Potom vám přečtou z Brusu nové překlady z irské literatury různých žánrů Radvan Markus, Petra Johana Poncarová, Daniela Tajnová, Martin Světlík a já. A mezi tím a potom vám bude hrát kapela Konomaha Chaos. Rádi bychom poděkovali irskému ministerstvu zahraničních věcí, s jehož finanční podporou jsme mohli tohle video natočit a přejeme vám ke svátku svatého Patrika všechno dobré a buďte zdraví a neklesejte na místě. Je to můj pleasure, když jsem na nejdu ve lev, er nákačo, da ele poedrik, neblíjane fihifi se hýn. Struena fejdra nivela hele, gafeji kjol ach rilaid, ta kelleru eginer shulugun. I'm very honored and privileged to be with you for this St. Patrick's Day celebration. I'm going to sing you a few songs and I hope you'll enjoy them. The first song I sing is called A Fadiogra. It's a song that I'm very close to because I wrote a lot about it in my doctoral work. It's a song known in Tory Island, and it was collected there by Seamus Ennis, who worked for the Irish Folklore Commission in the 1940s, and he also collected it at other times as well. Both he and Sean O'Hoy were very impressed with this song. And it is a song that was really central in the island imagination. It had to do with the story of a young man, Padraig Dixon. He was a brother of the man who became a famous painter later on, James Dixon. He went to America in 1909 at the end of August. There's a record of his passing through Ellis Island, and he was dead on the 14th of December. He died of typhoid fever, but in Tory they believed that he died of heartbreak because he was homesick for his native island and the people there. The story goes that they were waking him at home and there was no corpse, of course, because he was in America. And that his mother asked a woman who was there to sing this song, because the name Paddy or Patrick is mentioned in the song. It's really a song of unrequited love by a woman for a man who has betrayed her and abandoned her. But in this case, it was sung as a lament by a mother for her son. So it's an interesting and complex, layered story. And the song is very beautiful, in my opinion anyway. Seo hagam mar sin, a fhadaí ar amhaid imi tú. A fhadaí ar amhaid imi tú, go dig i tú slán. Hadam to nagar lagato an krivian mychliau tam yw kata gom hydam racho dy ei salong na bad skawal na regi Tan gare mo gasni fetir dos nam.
tan jar shajan urati eratu da morway tranon jadoni serma tinjalun Nu eres mutam erete ati viogom nyunane sko almastarin wada wales karaksham shilamen Fadi kete gerich rektume mariala mrina lestor. Fadi kete gerich rektume mariala kis nalor. Fadi da khol bida ti stevelin bin gedei madal ubei kavnegam er da khoralam Fadi, why did you desert me for rents or for gold? Paddy, why did you desert me for store and wealth? Paddy, your golden yellow hair and your sweet little mouth, until I go into the ground, I'll remember your conversation with me. So that's Paddy Agra. It's a very intense song and one that I like very much. Recently, because of the writing I did about it, it has become usual sometimes to sing it at funerals. So another development in the life of the song. So I'm going to go on now and I'll sing another song from Tory Island as well. And again, it's very fitting for this time of the year because it mentions St. Patrick's Day. This is a song found in different versions all over the country, but this particular version comes from Tory. I was very privileged to receive a T.G. Kerr Gradham Cole last year for Singer of the Year, and this is the song that I sang on that occasion. So I am happy to sing it again for you in Prague this St. Patrick's Day. Er hacht na fel padrig Ia wyr mor galog am hen Bei ma hatten ma gorn Salan ma gudin bel Nana davnye at the pole and my church and her starik the man the lad of eel grass had over here to me Tak lor lor dan mravog min ngrelo heruade gud mer Sanen tin gusard la fa leg fadu vete Nieschen damura snachlache wa
Ashe Skøveke men lemme i en fange gallerinnerun. Tæde nye ræge volgreig må varnin. Sterlog matæsjen grær mestud i he gær hemme nøytre Ny las, ny schachte, ny dik. Golem og reges, mogele, ve galhørstinjer. Hægte mokhate strake gtalulam shis. Sætjæti hodjudajit grælæ shimahe sætjit. Mosik ferle vi shanan Mores veke nalai Geveke men la me haru galbacher Shall skar nan lien It's a song about a match that was being made, and whatever way it turned out, the girl, I think, went off with another man, and he was approaching St. Patrick's Day, and all he could think of was where he would get his next drink, because he was so broken up about this lady who left him. But he's not entirely without fight in him, because he puts a curse on anyone who dares to try to marry her instead of him. So the last song now is again a Tory Island song. I'm on the Tory theme today. It's called Nancy Wanye Gibberley. It's a light-hearted love song again about a man who was jilted by a fine young lady who seems to have played tricks on him, pretending to like him and then not coming through. And the air is also light-hearted. It's a pleasant song. I like it very much. When Mishla she's not there, won't put the brudery. Ke Harley Adamson's try and Nancy when you go burly. Im bim boy at her own, and when I owe them a loy. Catching you, she's lana cool boy shang, a gus fuckle can't allow her to lay. Stitching and see a hug my fancy, Marvito key will cancer cord. Near Woodyla Mutam, a man's too kind, Smogel out and the head at the near.
Himbimbo er her og nær venner i Ola Mello i Kachinu Shislan og Kolby Sheng Øges fakkel kan til året leie Ta kan bo ja jeg en og guris når jeg se gjallro leshi din Ebrala ban morin jaller snau Kenne jalla og spare mer Himmim boi her og når venner i jole mello i Kachinu shislan og kulbi sheng Agus fuck Gull kænt til lovert leir. Næ min sjønn i mor vi menni, Kånjæn mynt inn og gom hæn, Hællikinn mor og lænjær fin i ren, Gus vet si gån i og gom hæn. Himmim boi her og nærven i jævla melloi, Kachinu shislan og kulbi sheng Øges fakkel kan til året le So that ends my little musical tour of Tory Island today. Ta sylsa gumgur wan siv tatnu as na hóren agus la kudju dje er av lian sa hugun bemud la hele e gart agus bai nismo kudjarta agus kadjiriv ogun la hele Banacht in the Fella Padrick Hagavalik, a very happy St. Patrick's Day to you all. Slánga fóin. Milí přátelé, přečtu vám nyní úryvek z novely Klíč od Martina Okajna. Hlavní postavou novely je státní úředník P, který se jednou omylem ocne zamčený ve své kanceláři. A úryvek klíčí jeden z pokusů, jak ho vysvobodit. Dveře se otřásly v pantech. Někdo jim zvenčí uštědřil pořádný kopanec. Slyšíte mě? Vyhňupe tam uvnitř. V klidu si večeřím. Slyšíte mě? Najednou zvoní telefon. Bába ho zvedne a jde pro mě. A, chce s tebou mluvit vedoucí té, povídá. Vedoucí té? Ptám se. Divná věc, že volá zrovna, když je člověk uprostřed večeře. Nemám šajn, proč volá na to bába, ale tvrdí, že je to naléhavé, velice naléhavé. K čertu s ním, ulevil jsem si. Heleďte, člověče, povídáte. Měl byste radši jít za tím nekňubou, co se zamknul. Čerta by ho spral. Na mou duši, povídám, čerta by ho spral. Vy tam, slyšíte mě? Sotva jsem přišel domů z práce, vysvětloval té. Zavolal mi vrchní vedoucí oddělení urgentních záležitostí. On totiž tajemníka zprávy budov začal otravovat ten obejda poslanec Olin Oušulin. Nechte to na zítra, hned ráno to zařídím, vymlouval se tajemník. Do rána nejspíš ten nekňuba bude dávno na onom světě, čerta by ho spral, na to Oušulin. Pak mu budete schánět leda rakev. Rakve zpráva budov neopatřuje, namítl tajemník. To by byla nekalá konkurence soukromému podnikání. Přece musíte něco udělat, naléhal Oušulin. Ale já už mám padla, bránil se tajemník. Pošlete jednoho chlapa, aby rozmontoval zámek, nic víc. Stačí otevřít ty dveře a přinese mi to 2, 3, možná i celých 5 hlasů, nedal se Oušulin odbít. Pokud něco neuděláte, nenajdete okamžitě chlapa s kladivem, kleštěmi a sekirou. Sekirou, Kriste na nebesích, vy navrhujete, aby se dveře ve státním úřadě... Vezměte na to klidně vlastního kokota, ale teď hned, sršel vstekem Olin Oušulin. Ráno to zařídím. Ráno si strčte někam, prostě to provedete rychlejš, než koza posere kravinec, durdil se Oušulin. Nebo to rozmáznu v parlamentu a osobně vás přitom zmíním. Ale když já už mám padla, protestoval urgenták a navíc jsem to nedostal písemně. Dokud to nedostanu písemně, nemůžu ty dveře polechtat ani pírkem. Písemně, nepísemně, tohle je rozkaz. Okamžitě. Pojebaný Olin Oušulin. Prý z něho mají udělat parlamentního zmocněnce. Veřejně slibuje čistky v úřadě. Fuj. Že prozrazuju státní tajemství, P. Se státním tajemstvím můžou leda tak vytřít víte co. My ze správy budov jsme poctiví řemeslníci, žádný ingoustem nacucaný piják jako úředníci. V
V každém případě urgenták zavolal vedoucímu T. Písemně, řekl T. Písemně, nepísemně, tohle je rozkaz, trval na svém urgenták. Ráno to zařídím, slíbil T. Hned teď, houkl urgenták. Olin Oušulin, příští parlamentní zmocněnec na správě budov. No a pak vedoucí T zavolal mě. To proto mě bába tak hnala k telefonu, právě když jsem byl uprostřed večeře. To musí být nějaký blbeček, že se sám zamkne, ne? Divím se. Baže, blbeček, tak se totiž nejspíš jmenuje, souhlasil T. Nicméně se prostě seberte, popadněte. Mě na to ale nikdo předem neupozornil, všechno se má dělat, jak se sluší a patří. Dneska večer jdu na bingo, ráno tam budu jako na koni. Tak to pozor, varoval mě T. Olin Oušulin. Čerta by ho spral, zaklel jsem. Na mou duši jsem to takhle řekl. Ale kde se ženu nářadí? Nářadí je pod zámkem, sklad může otevřít jen bez zuby. U, aby to mohl udělat, potřebuje písemný povolení od B. A ten je nejenom nahluchlej, ale když mu nechybí pero, tak mu chybí ingoust a když má náhodou pero i ingoust pohromadě, nemůže najít ten správný formulář. Na každý pád jsou pero, ingoust i formuláře od pěti taky zamčený. Získat povolení, podívejte se, přerušil mě T. Než byste se prohrabal celým tím hnojištěm lejster a nařízení, trvalo by to celý den. Seberte šroubovák a kladivo, i kdybyste je měl někde ukrást. Vymontujte zámek a vypustíte toho hňupa ven. Jestli zámečník ve svém pokusu uspěl, to vám neprozradím, ale můžete se to dozvědět v samotné novele, která v dohledné době vyjde u nakladatelství Argo. Parachtina Féle Pádrik Orif Kolejr. Charlotte Eliza Riddle se narodila v severním Irsku ve městě Carrickfergus v hrabství Antrim. Vydala na 40 románů a mnoho povídek, některé z nich s nadpřirozenými prvky, které byly v 19. století velmi oblíbené. Z povídky Varována ozbrojen, která vyšla v roce 1874, nyní uslyšíte úvod a pokud vás bude zajímat, jak se příběh dále vyvíjí a jak nakonec dopadne, můžete si povídku dočíst v antologii Královny hrůzy, hororové a duchařské povídky britských a amerických spisovatelek, která vyjde letos na podzim. Zajímalo by mě, jestli ještě žije nějaký muž, žena možná ano, jelikož ženy toho zjevně vydrží víc než muži, který by dokázal pojmenovat osoby, o nichž se chystám mluvit. Avšak nehledě na to, se tyto události skutečně staly. Mnohokrát jsem o nich slyšela vyprávět, mnoho večerů jsem seděla jako uhranutá na předložce před krbem a poslouchala o tom, jak se panu Dvorisovi zdál sen. A mnoho nocí jsem procházela schrnovacími dveřmi vedoucími z hlavní do menší haly a procházela chodbami ke své ložnici a rozechvěle myslela na tvář, která se neustále znovu objevovala, na cestu v kočáře a v poštovním voze a na všechny podrobnosti, které zde postupně vylíčím. Dále si vzpomínám, že jsem měla ve zvyku dávat si v noci za záda polštář, aby se do mého pokoje nemohl vloudit jakýsi neznámý nepřítel, a já si představovala, že slyším na dlouhé galerii kradné kroky a v pokoji kromě svého dechu ještě dech někoho jiného. Navzdory tomu však sen pana Dvorise patřil ke strašlivým radostem mého dětství a když se u krbu sešla cizí společnost a hovor se stočil na nadpřirozené úkazy, jak se v oněch dávných dobách v odlehlých venkovských domech často stávalo, vždy jsem úvodní pasáž tohoto vyprávění, jediného nevysvětlitelného a přece pravdivého vyprávění, které jsme v rodině měli, vítala s příjemným vzrušením. Možná právě kvůli skutečnosti, že šlo o rodinný příběh, nebyl tak drahý. Jiné příběhy patřily jiným lidem a jejich přátelé nebo příbuzní viděli duchy a byli poctěni varováním, avšak příběh o snu pana Dvorise patřil nám. Patřil nám stejně jako starý jasan, který rostl na trávníku. Třeba, že byl pan Dvoris už dávno po smrti, od jeho odchodu ze světa, který s ním jednal velmi vlídně a na kterém se mu velice líbilo, uplynulo už 70 let a odebral se na jiný svět, který znal pouze z doslechu a v nějž ve skutečnosti věřil pouze váhavým skeptickým způsobem gentlemana, který byl na počátku století pokládán za korektní. Stejně to byl náš přítel, naší tiché a nijak význačné rodiny.
Nikdy jsem si to nedovedl nijak vysvětlit, prohlašoval. A pokud by se to přihodilo někomu jinému, domníval bych se, že se v té záležitosti nějak spletl. Z toho důvodu jsem se vždy ostýchal svůj sen vypravovat, ale dnes večer vám ho rád povím. A poté si jel vyprávět příběh, který následně přešel do našeho vlastnictví. A byl to ten nejtrvalejší dar, jaký nám pan Dvoris kdy věnoval. Raz, dva, tři, čtyř. Thank you.
Anna Grohrke je jednou z nejvýznamnějších lidských básnířek současnosti. Je autorkou 6 básnických sbírek. Následující ukázka nicméně pochází z prózy, vydané roku 2016 pod názvem Four Sides Full, 4 rovné strany. Jedná se o uměleckou zpověď v podobě knižní eseje, která se pohybuje na pomezí mezi autobiografií, úvahou o čase a kráse a pojednáním o historii obrazového rámu. Obsáhlý překladový výbor z tohoto díla a také ze zatím poslední básnířčiny sbírky X nebo X vyšel v reví souvislosti. 4 plné strany. Možná by měl každý obraz, který chce být krásný, dostat odpudivý rám. Paměť má ve zvyku vyčleňovat ty nejméně pravděpodobné věci, jako by pro každou vzpomínku měl rám. Někde v přepravce mám schovanou plechovou krabičku od doutníků s 3 diapozitivy z 60. let. Víte, jaké myslím. 5x5 cm, kolem hrámeček ze silného kartonu jako miniaturní polaroid. Když je zvednu proti světlu, uvidím maminku, tatínka, bratra a sebe na 3 různých místech. V Clifdenu, u památníku Alcocka a Browna. Nahoře Tara, u mluvícího kamene Lia Foyle a v Dublinu, u Wellingtonova památníku. Na 2 z nich budu mít na sobě proužkované letní šaty od tety Anny z New Yorku. Jsou červeno-modro-bílé. Ty šaty jsem milovala. Byla jsem nejmladší ze 6 dětí a můj šatník se řídil výhradně kritériem trvanlivosti. Takže tohle byl nejspíš nejbarevnější kus oblečení, jaký jsem jako malá měla. Na 3. snímku jsme všichni zabaleni v kabátech a šálách. Maminka ve vlněném plášti s velkými knoflíky. Jsem si skoro jistá, že znovu ucítím jeho hnědou, hebkou vůni, když diapozitiv zvednu ke světlu. Ani z dalšího z oněch 3 událostí si nevzpomínám. Jediné, co zbylo, jsou ty snímky. Dlouhá léta leží schované ve tmě, ale možná jednou, až budu vyklízet nějakou skřínku nebo se, nedej bože, budu zase někam stěhovat, narazím na krabičku s nápisem Café Crème, otevřu ji, vyndám z ní postupně diapozitivy a zvednu je před oknem ke světlu. A stejně jako když režisér zavelí akce, nebo jako když zazní startovní výstřel, rozsvítí se ta jediná chvíle a moje minulost. Pár vteřin uchovaných jako proužek celuloidu v papírovém rámečku. Moji rodiče, oba už po smrti. A moje dětství zasvítí na chvíli v mé přítomnosti. Následující krátká povídka pochází z pera irského spisovatele, sloupkaře a mystifikátora Briana O'Nuana, známějšího pod pseudonymem Flann O'Brien. Čeští čtenáři ho mohou znát například jako autora románu Třetí strážník, U ptáků plavavých či Řeči pro pláč. Povídka Výprava černého Petříka vypráví zdánlivě typický příběh z irského venkova, takového, jakého si jich někteří irští spisovatelé představovali. Jak se ovšem ukáže, představy, literatura a realita spolu nemusí vždy zcela ladit. Irský originál vyšel v roce 1933 a český překlad pochází ze sbírky Muž, který vybouchl. Výprava černého Petříka. Černý Petřík se narodil v malém, prostém domku uprostřed močálu mezi mořem a horami, takovém, který by bylo možné spatřit, kdybyste šli na západ cestou od Psopolí směrem na Kočičí vrch. V malé, půvábné, vápnem obílené chaloupce s doškovou střechou, spokojeně uvelebené v koutě údolí. Pravda, to se ví u Psopolí ani u Šotkova hrbu, natož pak u rozcestí u 5 hus není žádné údolí, jenom samá rašelina. Avšak byl to přesně takový domek, který pravý roduvěrný Ir vidí v údoličku pokaždé, když zamíří na západ. Nežil tam starý slepý vypravěč, jak by se jistě slušelo a patřilo, ale jak už jsme zmínili, černý Petřík se svou matkou, vdovou, která již měla nejlepší léta za sebou. Jednoho rána, když si ještě jako robátko hrál v popelu a počínal si plně osvojovat řeč a ostatní duševní schopnosti,
Sebral Petřík odvahu, přeběhl po podlaze a vyhlédl ze dveří na svůj rodný kraj. Spatřil nevlídný, hnědý močál, táhnoucí se až k obzoru. No potěš pánbu, pravil Petřík. Svět je hnědý. Roky plynuly a nadešel den, kdy se Petřík postavil na vlastní nohy. Často se pak vydával k močálu poblíž domku, kde nacházel a sbíral nejrůznější věci. Tu se bral tvrdý pichlavý drn rašeliny, tam zase měkký a blátivý, a nacházel v té činnosti veliké potěšení. Také prapodivné drobné kvítky, klacíky a veliké vybělené samorosty. Všechno to pak nosíval své matce, ale běda, častokrát se mu dostávalo výprasku namísto díků za jeho píly. Mnohokrát se její matka posadila na koleno, když nevlídné černé mraky noci spustily svůj temný závoj a slané pory vyhnaly od moře přes močál trudná, mrzutá, mlžná, mračná. Petříku, pravila, buď k močálu vždy vlídný, chovej se k němu uctivě a s láskou. Když mu budeš přítelem, žádná věrolomnost tě tam nečeká a co budeš živ, nikdy ti nepřivodí nic zlého. Ale pomáhej ti všichni svatý, přijdeš-li o jeho přátelství. Dokáže být dobrým přítelem, ale strašlivým protivníkem. Močál má dlouhou paměť. Uplynulo několik let a černý Petřík vyrostl. Opustil rodný práh a vydal se hlavní cestou, která se klikatě táhla skrz močál. Poznal v tom světě mnohé nové věci. Holé skály, urostlé ostražité muže s velkými černými klobouky na hlavách, jiné domy a kostely, pobřeží, moře a rybaření. Netrvalo dlouho a Petřík byl stejně smělý a řečný jako kterýkoliv z místních. Nebude na tom nic špatného, když povíme, že Petřík zůstával každý druhý den vzhůru dlouho do noci a pozoroval v koutě starého vypravěče příběhu, který si pokaždé zahrabal své velké ploché nohy do popela, zapálil si fajfku, odkašlal si a jel se vyprávět o dobrodružství Chvíjany. Od východu k západu nebylo nad ní lepšího vypravěče a znali ho od nebe až po Arany. Čas od času se konala tancovačka, na níž statní kurážní chlapi brali dokola drobné smějící se dívky a ti, kteří netancovali, potajmu popíjeli všeru za zdí samohonku. Uchovávali ji v pěti panákové láhvi, kterou zas měli schovanou v otvoru ve zdi. Jednou týdně přicházeli s železnou pravidelností dva chlapi z plešatého vršku, přičemž jeden z nich žádal o ruku Moire, dcery pana domácího. Moire vždycky spala. Ale když hospodář spolu s hosty vyprázdnil pár skleníček, volal na ní. Vstávej, Moire, kdo to tam dole je? Páťův Míša a Míšův Rýša. Nevezmu si ho, ani kdyby to byl poslední chlap v Irsku. Ale vždyť je to milý a upřímný člověk a má moc pěkné, úrodné políčko. To je mi jedno. Dítě zlaté, honem se obleč a pojď sem. A Moire potom šla dolů a po dlouhém přemlouvání si ho vzala za muže. Za jiných večerů Petřík vyrážel na procházky po pobřeží. Ať už bylo léto nebo zima, pokaždé, když se šel projít, byla bouřlivá noc a chudáci rybáři se v rozbouřeném ústí zálivu zmítali ve smrtelných křečích. Jejich dcery a matky plakaly a kvílely na břehu, zmáčené až na kost od mořské tříště, hledíce v mukách na nešťastné muže, kterak z posledních sil drží výčnělku skaliska, zatímco jejich rozlámané loďky vyplavuje příboj na břeh. Petřík vydával toho samého muže, jak jde na moře s tím samým lanem, aby pomohl rybářům a ty též ženy snažící se ho přivést k rozumu a naříkající nad dalším utopencem. Jindy chodíval mrtvým k plačkám, neboť všude v močálu lidé umírali náhle a často. Modlil se, bral si šňupec, popíjel samohonku a poslouchal povyk u dveří a hlahol všude kolem. Sakryš! Pronesl Petřík jasným, silným hlasem. Říkal to často. Přišel den, kdy si Petřík oblékl svůj aranský svetr a vlněné svršky. Snědl misku ovesné kaše a 12 kopřiv, lahodných a výživných, jaké rostou v močálu. Odříkal obvyklé modlitby. Pak hbitě přeskočil branku a celý zuřivý utíkal přes močál a nezastavil se, dokud nedorazil k domku, kde žil otec Šenus. Probudil kněze. Pozdrav pán Bůh takto po ránu. Pozdrav pán Bůh a všichni svatí, odpověděl Petřík. Mám k vám veledůležitou otázku.
Řekněte mi tohle. Kdože mě to stvořil a tuhle mizernou zemi? Pán Bůh to nebyl, dušoval se kněz. To spisovatel Parhlán Macandúva a básník Féilíní Ocasihe. Oba dva učitelé v Dublině. Petřík už neřekl ani slovo. Popadl ale pěknou těžkou dvouhlavňovou brokovnici, která visela na zdi, ukryl jí pod kabátem a bez slova a bez pozdravu odešel. Za svítání vyrazil na jih a zmizel v mlze močálu. Nikdo o něm od té doby neslyšel, ale říká se, že se v Dublinu událo něco velmi nepěkného. Močál tam stále ještě je, ale už se píše jenom s malým M. Otec Seamus říká, že už není tak hnědý, jako býval, a že tu a tam i trochu zčernal. A roste ten na něm v tráva, ječmen, brambory i hrášek. Starý vypravič příběhu je sticha, rybáři jsou živí a zdraví, ženy mistrně udržují popel v ohništi a Moire je vdaná a nešťastná. Na Močálu se navíc ještě objevily obchody, kde se prodávají lístky na autobus, cigarety a denní tisk. Bydlí na něm obyčejní lidé, kteří nemají o výpravě Černého Petříka ani tušení. King. I have no house nor anything. In comfort none can equal me, and what they all would die to be. Walk in the sun, stay in the light, and when we're done, we'll take flight. Only desire what you have. Only desire.
tam přečtu úryvek z příběhu Williama Megina, který vyšel poprvé v roce 1825. V němž se Daniel O'Rourke vrací pozdě večer z venkovské veselice, kde se vesel, jak se patří. A uklouzne mu noha, spadne do řeky a plave a plave. A nakonec vyleze na břeh a zjistí, že k velkému překvapení se ocitl na pustém ostrově. Chodil jsem po ostrově křížem krážem sem a tam a nevěděl jsem, kde to jsem, až jsem se dostal nakonec do velikého močálu. Měsíc svítil, že bylo světlo jako ve dne, zářil jak v oči vaší krásný paní. Já se omlouvám, že ji do toho zatahuju, pane. A já koukám na východ i na západ a na sever a na jih a všady kolem, ale nevidím nic, než je močál a močál a zase močál. Začal jsem si drbat hlavu a zpívat si žalostnou písničku, když najednou vám měsíc zčernal. Já se podívám nahoru a vidím, jak se něco, nelžu vám, od měsíce ke mně blíží. Ale nešlo poznat, co to je. Sneslo se to hbitě zrovna vedle mě a podíval se mi to rovnou do očí a on vám to byl vorel. A nádherný, jak kdyby zrovna přijít z království v Kerry. Koukne se mi teda do očí a povídá. Daniel O'Rourke, povídá, jak pak se ti daří? Dobře, vašnosti, dobře, děkuju za voptání, na to já. Doufám, že ani jim nic neschází, povídám dám. A celou dobu mi nejde na rozum, jak to, že vorel z ničeho nic mluví jako člověk. Co pak tě sem přivádí, Dane, praví pak on. O, nic zvláštního, pane, na to já. Jen bych si přál, abych byl zas v teple doma. Tak ty by se rád dostal z toho ostrova, Dane, ptá se. Je to tak, na to já. A přiznal jsem, že jsem krapítek přebral a spadnul do vody. Ten vorel se na chvilku zamyslel a pak povídá. Dan, i když se to tedy vůbec nesluší opíjet se o svátek zvěstování páně, jsi spořádaný rozumný člověk, co chodí pravidelně na mši a nikdy po mně ani po mých bratrech nehází kamení, ani na nás nekřičí na polích a tak ti posloužím. Vylez si mi na záda, povídá, a pevně se mě chyť, abys náhodou nespadl a já tě z toho močálu odnesu. A nedělají si ze mě vašnosti dobrý den, ptám se ho já. Pojednáč, kdo to kdy slyšel, že by se na vorlu jezdilo jako na koni. Přísahám ti na svou čest, praví na to on a dá si pravý pařát na prsa. Myslím to docela vážně. A ty si teď vyber, buď to přijmi, co ti nabízím, anebo v tom močálu umři hlady. No a mimochodem, koukám, že ten kámen se pod tebou začíná potápět. A to vám byla pravda. Ten kámen se mi pod nohama každou chvíli chystal zmizet v bažině. Nedalo se nic dělat a tak jsem si řekl, na kurážního se štěstí směje a vzůru teda do toho. Děkuju jim úctivě, povídám, že se tak šlechetně nabízejí. A já bych si jich teda dovolil využít. A na to jsem tomu vorlovi vyskočil na hřbet. Chyt jsem se okolem krku jako klíště a on zamával křídly, vznesl se do vzduchu jako skřivan. Já ale netušil, jakou lumpárnu na mě chystá. Letěli jsme pořád vejš a vejš a pořád vejš. Sám Bůh ví, jak jen vysoko. Poslouchají, povídám mu a říkám, že se asi neví, kudy k nám domů. Ale pěkně zdvořile, že jo? Poněvadž jsem byl dočista v jeho moci. Milej pane, povídám, neráčej se na mě hněvat a jistě věděj, co dělají a já jim do toho nechci mluvit, ale kdyby ráčili letět trocha dolů, jsou zrovna nad mojí chalupou a mohli by mě tam vysadit. Poníženě prosím děkuju. Na mou duši, Dané, na to on, co pak jsem blázen. Podívej se dolů na sousední pole, ty tam nevidíš ty dva chlapy s puškou. To by tak hrálo nechat se zastřelit, abych pomohl ožralému chytrákovi, kterého jsem nabral někde na mokrém kameni v močále. Aby tě hrom bacil, říkám si pro sebe, ale ne nahlas, ináč k čemu by to bylo. No zkrátka, pane, vorel letěl pořád dál a dál a já ho každou chvíli prosil, aby to otočil dolů, ale bylo to marné. K
Kam to u všech všudy letějí, povídám mu nakonec. Jen buď pěkně sticha, Dané, říkám já to on, starej se o svoje a nepleť se do věcí, do kterých ti nic není. Teda já bych řekl, že po tomhle mi teda něco je, povídám mu. On na to ale zas buď sticha, Dané, a tak už jsem neříkal nic. A víte, kam jsme nakonec doletěli? No až na měsíc. Ono to odsud není vidět, ale takhle z boku měsíce trčí, nebo teda když jsem byl mladý, tak tam trčela kosa na obilí. Pan O'Rourke mi v tu chvíli namaloval holí do hlíny, asi takhle. Dané, povídá Vorel, ten dlouhý let mě unavil. Já netušil, že je to tak daleko. A milý pane, prosím pěkně, povídá mu já, kdo se jich pro Boha prosil, aby letěli tak daleko? Já, co pak jsem jim neříkal, než Kemro a než Adonila by přistáli už před půl hodinou? Dost řečí, Dané. Na to on. Jsem hrozně utahaný, takže budeš muset slézt a posadit se tam na měsíc, než si odpočinu. Posadit se na měsíc, říkám mu já. To myslej tu malou kulatou věc, jo. Teď z toho do minuty spadnu a bude po mně. Rozplácnu se a rozsekám se na maděru. Oni jsou pěkný podfukář, jen co je pravda. No ale vůbec ne, Dané, povídá. Hezky pevně se chytneš té kosy, co trčí z měsíce a ta tě tam udrží. Ani mi nehne, na to já. Dobrá, na to on, pěkně tiše. Jestli ne, milej zlatej, tak s tebou zatřesu a jednu ti plácnu křídlem a poletíš dolů na zem a tam si polámeš kosti, že z nich budou kousíčky jak kapky rosy ráno na zelném listě. No, to jsem to pěkně vymňuk, říkám si pro sebe, že jsem si s tebou něco začal. Proklel jsem ho od plic v irštině, až jsem se bál, aby mi nerozuměl. Zlez jsem mu smutně z hrbetu, chytil se kosy a sednul si na měsíc. A že to bylo studený posezení, to vám teda povídám. Když si mě tam takhle odložil, obrátil se ke mně přes křídlo a povídá: Tak s pánem Bohem, Danieli O'Rourke, povídá. Myslím, že jsem tě řádně vytrestal. Minulý rok si mi vybral hnízdo. No to byla pravda, to přiznávám, ale jak se dozvěděl, kdo to byl, to je mi teda záhada. A na oplátku si tu můžeš po libosti chladit paty, přišpendlený k měsíci jako kohout špagátkem ke kůlu. Tak je to. A to mě tady takhle necháš, ty lotře jeden, křičím na něj já. Ty hnusný zvíře vošklivý, tak takhle ty mi teda pomůžeš. Tisíc láter na tebe, ty zobáku křivej, a na všecky tvý mladý, ty darmo žroute. Ale nebylo mi to nic platný. Vorel rozpřáh svý velký křídla, rozchechtal se na celý kolo a odletěl pryč jako blesk.